Takže zdar, jak svině. Že nás si říkáte, proč jsem dlouho nevydal žádný video. Dívejte, tam krásně prší. Já jsem teďka trošku finanční potíže a s finančníma potížema přišlo bohužel prodání motorky. Co se dá dělat, ale zas tak hrozný to nakonec nebylo. Nakonec jsem pořídil nový stroj. No a já se vám ho teďka trošku pokusím představit. A nebojte, budu pokračovat natáčení videí, nekončím určitě, možná nebudu vycházet tak častěji a abych to teda dlouho nezdržoval, tak k tomu mému stroji. Pořídil jsem tuhle krásku. No, není to paráda? Říkáte si, ty jsi úplně zbláznil, ne? Teď je to kolo, to není motorka, ale to nevadí. Na kole se dá dělat hromada super věcí. Jezdí to na tuk, takže si na tom zhubnete. A kraviny se na tom dá dělat úplně stejně, jako na motorce. No, dějte, prostě jede to samo skoro. Klopit se na tom dá. Na kole se dá dělat hromada super věcí, stejně jako na motorce. Na kole můžete dělat výlí, jo? Prostě valíte na tom zadním kole. Úplně v pohodičce. Kromě výlí to zvládá i stopí, že jo? Normálně prostě na to přední kolo. A je to, vole, to je bez problému. A nejenom výlí, jo? Prostě jsou věci, které na motorce jen tak nedáte, vole. Třeba takový to skákání po zadním, že jo? No jako když jste jako fakt hodně borci, jo? Tak prostě i po tom předním se dá. No každopádně, proč o tomhle všem mluvím? Hovno, s motorkou jsem neskončil. Nemůžu dýchat normálně. S motorkou jsem neskončil. Na motorce budu jezdit dál. A tohle video je jen taková pozvánka na takový menší sraz, který pořádá motovloger Easy Ride. A tenhle sraz se bude konat na Červenohorském sedle, nebo skoro na Červenohorském sedle. Mapu vám pošlu tady. Tam to najdete. Co dál? Můžete se těšit na mě? Ty nikoho nezajímáš. Dál se můžete těšit na Easy Ride. A pokud nebudete zlobit a budete ho dostatečně prudit v jeho komentářích, ujdej, tak dojede aj sám velký Grassy. Takže napište mu, určitě dojďte, bude to 10. června. Já to musím balit, protože začíná chcát a zmoknout určitě nechci. Takže 10. června Červenohorský sedlo, dovalte. Já, Easy Ride, možná Grassy a zoveme všechny příznivce. Prostě, jestli máš 125 litr, chopper, silnička, naháč, cokoliv, prostě doval. A my tam budeme 10. června. Zdarek svině.